Ahoj děti, stránku nadepsanou 6 plný čtverec začneme prvním cvičením, které otevírá a vyprosím, ano, čtete zadání, tak. Jsem slyšel, ano, napiš a počítej, co máme psát, tyhle příklady, budeme opisovat sem do těch linek, pěkně, jak mají být správně číslice zapsané s pomocnými linkami, no a budeme je také počítat. Tak začneme. První příklad 6 bez 4. Takže 6, na druhé pomocné lince začínám, odčítám, píši znaménko minus, odčítám 4, rovná se. Kdo ví z paměti, perfektně, ale kdo si potřebuje ještě pomoct, tak si může pomoci kolečky. Takže šest prázdných koleček. Bez přišel a ten nám co? Bez bere. Bere nám jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Čtyři kolečka. Takže šest bez čtyř rovná se dvě. A kdo by mě nevěřil, tak si může vzít do počítadlo. Matýsek ukáže šest. Tak. A bez čtyř jako kdybychom škrtali kolečka, takže odzadu 4 vezmeme pomocí čtyřkového pásku. A co se sem vejde? 2. Takže 6 bez 4 rovná se 2. Jdeme dál. Příklad 6 bez 1. Takže nejdříve opíši. 6. Znamenko minus. Bez 1. Rovná se. Kdo nevíte? 1, 2. 3, 4, 5, 6 koleček bez jedné, čili jedno kolečko škrtám. Co mi tady zbylo neškrtnuté? 5. Krček, bříško, čepička. Ještě na dopočítadle. 6, 1 vezmu. Co mi tady zbylo? 5. Výborně. Třetí příklad. 5 bez 3. 5. Bez 3 ubírám. Na kolečkách s názorním 1, 2, 3, 4, 5, bez jedné, bez dvou, bez 3, Ubírám odzadu a zbyly mě tady dvě. 5 bez 3 rovná se 2. Dopočítadlo nám ještě pomůže ke kontrole k druhé. 5 bez 3, jasný, rovná se Dvě. Tak a poslední, slou, poslední příklad v první sloupečku, takhle, je to správně 3, jejda, bez nuly, no, takže já mám tři kolečka a hu, hu, vůbec nic neškrtnu, takže to se rovná 3, no a to by bylo zajímavé, jak se to udělá na dopočítadle, tři, no a nic nevez, nevezmu, tak se tam vejdou ty tři, Bezva. Tak, to máme první sloupeček, no a ten druhý, no samozřejmě, zvládnete úplně, úplně samostatně. Takže si přerušte video, opište, vypočítejte, mohou vám pomoci kolečka nebo dopočítadlo, no a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, hotovo. Tak. První sloupeček ještě pro jistotu, jo, máme to správně. No a ten druhý, 4 bez 3 rovná se 1, 5 bez 4 rovná se také 1, 6 bez 6 rovná se 0, 2 bez 1 rovná se 1. Máte to také tak? Bezvadný. Tak já si myslím, že to s počítáním a speciálně s odčítáním od 6 a v oboru 0 až 6 s vámi není zas tak špatné.